A protože už týden jsem neměl data, vydal jsem se na benzínku dobít si. Ať o sobě mohu informovat. K mému údivu mi zakoupená data došla hned po 5 minutách sdílení na WhatsApp, než jsem si uvědomil, že mi ženská prodala tu nejhorší možnou SIM-kartu, utratil jsem bezmála 1000 denárů, což bylo asi 1/6 z toho, co vše jsem měl ušetřené. Tak si říkám, takto to dále tedy nejde. Překročím hranice a kupuji SIM novou. Chci být v Řecku co nejdřív. Tak kupuji lístek na autobus, který mě dostane nejblíže k řeckým hranicím a vyrážím z města Rezem směr Řecko. I přes jízdu autobusem mi k řeckým hranicím zbývalo asi 30 kilometrů. Toho dne jsem to pěšky stihnout nemohl. Vidím vlakové nádraží, které je však nevyužívané z důvodu nařízení z Bruselu. Ani vlak, ani bus nesmí blíže k řeckým hranicím. A že jsem tam chtěl být toho dne, nechávám se přemluvit jedním, cože za 40 € mne odveze do prvního většího řeckého města, asi 60 kilometrů. Což je na mě příliš, ale už jsme seděli v autě. Já nechtěl platit tolik a on nechtěl přijít o možného platícího zákazníka. Tedy došli jsme ke kompromisu. Za 10 € k řecké hranici, co už pro mě bylo přijatelné. Méně byl jeho kurz. Posledních 5000 denárů mi totiž směnil za nějakých 80 €. Pás rozorané půdy a plot s ostnatým drátem ukazoval na rozdělení tehdy jednotné državy. Kousek za hranicí se vynořila benzínka s obrovským transparentem operátora a neomezených dat. Kupuji vodu a simku. Dobíjím baterky a studuji simku. Jak se tak ztrácím v překladech, docházím k tomu závěru, že i tentokrát jsem byl natažen. Jelikož 20 dní poté, co jsem opustil republiku, mi byla podána simka ta, která měla datový obsah 13 GB, avšak do konce měsíce. Týden 12 €. Sluníčko se už začíná stahovat a já se stále nehnul z benzínové pumpy. Měl by jsem vyrazit. Obtěžkán batohem a mizernou náladou, svědomím toho, že si mne zas nějaký prodejce plete s toaletním papírem, vyrážím směr jihovýchod k moři. Stopuji dlouhé hodiny v pochodu a s rukou dřevěnou se kochám místní architekturou a krajinou. Už je tma a jako na zavolenou mi zastavuje luxusní auto a v něm 2 starší muži. Anglicky ani slovo, díky bohu za překladač. Vysadili mě v prvním větším městě. Nasměroval na Tesaloniky, popřáli mi mnoho zdarů a vraceli se kus zpátky. Tma jak v pytli. Byla místama protrhávána místními podniky a pouličními lampami. Stopuji dále, až po několika hodinách dorazím k dálničnímu sjezdu. Paráda. Unavený a zmočený si na vrcholu odkládám těžký batoh a zkouším stopovat dále. Asi po 2 hodinách se stuhlýma palcema se smykem obrací auto z protisměru. Vyskáčou 3 muži. Už jsem si myslel, že mi jdou pomoci s bagáží. Policia, policia! Jakože cože? Hello, you have drugs? What? Díky bohu za překladač. Velmi se divili, že u mne nalezli jen množství jablek a drobných kamínků. Asi po hodinové prohlídce osobních věcí došli nejspíš k tomu, že si ze mě nic nevezmou. Už je hluboká noc, když se rozhodli pokračovat dále a já se rozhodl, že přespím v Pangejtu. Složím věci, vybalím deku a svalím se na kamení, už spím. A náhle vnímám, jak se ke mně přitulí pes. Psa vnímám stejně jako kolem jezdící auta. S prvními slunečními paprsky se zvedám, koukám po psu, po kterém jakoby se zem slehla. No což. Slunce už mám nad hlavou, když mi po
Ani nevím, kolika kilometrech zastaví muž, který mě přiblížil o kousek k moři. Amin Deo, tady končím, počkej tu. Muž vystoupí a vrátí se po chvíli v ruce kávu a pytlík. To pro tebe, vychrlil lámanou němčinou, pomohl mi uložit věci a podal trs místních hroznů. Rozloučili jsme se. Odjel a já se posadil na zem a pustil se do croissánu, který byl součástí pytlíku. Náhle se odnikud vynořilo štěně. Ne více než rok. Velmi bázlivé štěně. Jevilo známky hladu a protože hlad znám, důvěrně, tak jsem se podělil. Zvedám se a štěně ještě před chvílí tak bázlivé mě následuje. Nemohu tě živit jablky nebo bylinami, jako sebe. A že mne nadále následovala při prvním větším obchodě, jsem pořídil nějaké krmivo, jak suché, tak konzervované. Velmi hladové štěně mě i pokousalo poté, co jsem chtěl přidat, nejspíš svědomím toho, že jí chci potravu snad vzít. Malá se najedla a já mezi tím upletl vodítko. Protože chce jít se mnou, tak bude třeba pokračovat opatrně. Bez malé nezůstala potrava pro červy na silnici. Bylo znát, že miminko je vysílená, přesto ochotně následovala mé kroky. Stopujeme už nejméně 15 kilometrů za městem. Dochází voda i síly. Náhle nám zastavilo pár lidí, co nás svezli do samotného srdce Tesaloniky. Více jak 150 kilometrů nám ušetřili. Ještě nás napojili a nakrmili.